Przyjechaliśmy do Czech, do Ołomuńca, żeby tutaj z naszymi partnerami Pastisze Films zrealizować konkurs CineStop. Przywieźliśmy polskie filmy, jest z nami zespół Transformator Egzystencjalny, mamy Bigos, mamy Krówki. Jednym słowem, będziemy popularyzować polską kulturę w Czechach. Oj, pieťátko se nám pobrindalo, víš, zlato, vajíčko se otvírá tady. Naklepneš z kořápku a je to. Ale mě to vyskočilo. No to nevadí, to nic, dáme do pořádku, sunej rukavice, tak. Brzy bude kapíčko. Je to sex mise. Je to správně. Na sobaky nestrelať. No, drž se truhlíku. Hádej. No běž. Čtyři pancerní pěs? Ano, je to tak. Autor tego filmu w Polsce znany jest raczej jako Zbigniew Rybczyński, a poza granicami kraju chyba bardziej w skróconej formie jego nazwiska, czyli Zbig Rybczyński. Autor tohoto filmu je v Polsku známý jako Zbigniew Rybczyński, ale mimo Polsko je spíše známější pod tím zkráceným jménem Zbig Rybczyński. Ti z vás, kteří se chtějí zúčastnit soutěže o plyšového vavelského draka, byli smoka vavelského, tak mají tu možnost. Ten, kdo tady veřejně přijde za náma a řekne třeba do mikrofonu ano, samozřejmě. Polské slovo. Impreza. Přeložím party, večírek. Protože draku ubývá. Kochať. Wow! Ládně, kochač, milovat, mít rád. Já jsem chtěla zeptat, co se vám třeba vybaví, když se řekne slovo Polák? Vodka. A párky. A párky. Třeba nějaké stereotypy o Polácích, které se tak tradují? Asi co týče náboženství, že to jsou přesně katolíci. A vybaví se mi nekvalitní potraviny. Což je taková, jak by se tak dneska říká, že všechno to nekvalitní jsem dost Polska. Co jste si odnesli ze soutěže? Minimálně toho draka tedy. Bylo to těžké ta soutěž, nebo? Tak vzhledem k tomu, že jsem viděla jenom 4 stanku a pes, tak... Polák, tak se mi vybaví určitě můj děda, který pochází z Polska. Takové... Blíž jako to nedokážu vůbec specifikovat, protože jsem nikdy nebyl jako u jeho rodiny, ale obecně i ta kultura jako mi není moc... Nevyhledávám to a myslím, že je to i škoda, jakože je to přece jen velký vztah, který určitě má co nabídnout a myslím, že prostě ten potenciál nějaký tam je, kulturní, ten spolupráce mezi těmi státy. Asi 2 roky organizujeme takový interaktivní soutěž, která se jmenuje CineStop. Organizujeme to v Čechách v rámci organizace Pastiche Films
a spočívá ta soutěž v tom, že ukazujeme ukázky z filmů a k tomu jsou vždycky otázky, které se týkají právě české kinematografie. A napadlo nás, že by bylo dobré to využít a třeba to použít na prohlubování vztahů mezi různými zeměmi. Našli jsme partnera v Polsku, Fundacja Nowych Ujęć. Tak nás napadlo, že by bylo vhodné zorganizovat takový polsko-českou soutěž, což se nám povedlo, takže jsme zorganizovali soutěž v Olomouci, která se týkala polské kinematografie, a potom tady v Krakově soutěž, která se týkala české kinematografie. Tak pojď, no. Kola. Jan Sferak. O! Film Kola. Tak, zgadza się. Brawo! Brawo, bravissimo! Ahoj! Siri. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl? Ahoj! Ahoj. Slyšíš to, jo? Ale slyšíš to taky, jo? Ale taky. Ahoj! Slyšíš to, jo? Slyšíš to, jo? Ahoj! Ahoj. Myślimy, że jest to Miloš Forman. A ja powiem, że tak. Bardzo lubię Czechów, chociaż właściwie nie wiem dlaczego. I przyjechałam z całkiem drugiego końca miasta do miejsca, w którym bardzo rzadko byłam, chociaż o nim dużo wiem i dużo słyszę od moich nowochódzkich przyjaciół. No ale rzadko mam okazję, ale ponieważ Czesi mnie bardzo interesują i bardzo lubię czeskie filmy, to postanowiłam się dowiedzieć czegoś więcej. Przygotowywałam się cały weekend, oglądając filmy czeskie non-stop. Obejrzałam ich aż 9. Ostatnio byłam w Pradze, w związku z tym na bieżąco też jestem. A ja nie byłam, a chciałabym być, więc... No więc właśnie, pomyślałam, że może to mnie jeszcze zmotywuje dodatkowo. Polacy, jo. Zawidzimy Polaku może, zároveň chceme może hnedka za hranicema. A tak ja se jako nebavím, prostě tak je určitá skupina lidí, která třeba jako Poláky jako nemusí, ale jako... A vy máte nějaký problém? Já mám tu zkušenost, že Poláci nás mají rádi. Oni jsou zlí někdy, jako, ale na tebe. Agresivní, oni jsou agresivní. A Češi Poláky? Čechům jsou Poláci úplně jedno. Jako když se Čecha zeptáš, co si myslí o Slovácích, tak řekne, jo, no, dobrý. Kalí se s něma, dobře se s něma kalí. Ale nejsou to Poláci. Dobře se s něma kalí, asi jako s Polákama. Ale o Polácích si neřekne Čech nic, podle mě. Já si myslím, že to je jako, nevím, docela škoda, jako, že nějakým způsobem úplně nevnímáme to, že na tom severu máme toho souseda, co je skoro 4x větší než my. A že ho tak jako hloupě ignorujeme. Jako. Já si taky myslím, no, že jako, je to trošku nespravedlivé. Vždycky, když jsem v Polsku, tak jako, že vím, že oni vždycky jako se tak vřele chovají jako ke mně a k těm Čechům a pak přivezu někoho třeba jako do těch Čech a tam to není jakoby stejné, jo. Protože oni jsou jinčí než Slováci, to je prostě složitější pro nás s nima domluvit. Ta jazyková bariéra je prostě mnohem větší než třeba u těch Slováků, takže... A to asi nemyslím, když dobře posloucháš, když umíš poslouchat, tak rozumíš polsky. Tak jo, jasně, ne, jako bariéra je rozhodně větší, že jo, ale jakože tam není ten zájem, že tam je fakt jako spíš takové, jakože jako a co? Jako Poláci a co? No ale funguje to tak stejně vůči všem ostatním, nebo to je jenom vůči Polákům, jako naše specialita? Že tak já si myslím, že třeba český holky mají rádi Italii, že jo, a pak to končí. Podle mě Poláci mají špatnou propagaci v Čechách. Mluví PR. Jo, to je dobrá myšlenka. Ani jako... centrálně to nefunguje, přitom prostě oni to vráží neuvěřitelné peníze, že jo? Kdo to? Ale prostě nefunguje to, no, že nemají propagaci v Čechách.
Co? A na co by to bylo? Všeho. Že je prostě krachovka. Tak jako zase o Čechách se říká, že jsou šetřílci, že jo, tak prostě nemusí, tak asi nemají tendenci jako zvát do Polska potom. No tendenci mají, jako mají na to hromadu peněz a neděje se to moc. To je život, no.